Ahoj, tak vás všichni vítám u pokračování Tak nejnáže 3 divoký hon. A minulým předchozím videu vlastně jste viděli, že jsem nemohl porazit tohle kartáře vlastně v tom pokru, takže se ho pokusíme nějak porazit. A když ho neporazím, tak se na něho se vykašlu a půjdeme dělat vlastně hlavní úkol, neboli nějaké ty vedlejší. A co bychom mohli dát pryč, je třeba tohle to. Pokusíme se, a to už ne, takže to už je moc. Tak co by mohlo být dobré ještě? No, například, třeba tady talent, to je určitě dobrý. A mohli bychom pomalinku začít. Tak začínat budeš ty, takže budeme začínat vlastně my, to jste viděli. A já si tuhle kartu vyměním za něco jiného. Máme 4, tady taky 4. A jo, to bych mohl risknout, ale to asi ne, to budeme mít největší karty, takže já bych si to takhle nechal, jak to je. A my pomalinku můžeme začít. Ale kdybyste si chtěli nechat ty karty a nic neměnit, stačí, když zmáčkete Escape. A my teda začínáme. Natahuje protivník, tak jo, tak my počkáme, až bude natahu. Tak o jedno číslo má víc, jak vidíte ty dvě ruce, když si najde vlastně stejnou kartu, nebo bude mít stejnou kartu a hodí ji vlastně vedle sebe na to stejné místo, bude mít dvojnásobek, takže bude mít 20. 5, 5 plus dalších 10 je 20. Tak my máme třeba 4, ale my to tam dávat nebudeme. Takže bychom mohli mít, myslím, že 16. No, u toho musíme trošku jako přemýšlet, protože je to jak pokr. Pokr, tak tvůj protivník vynechal tak. Tak je to paráda, on vynechal tak, tak já tam asi hodím tady tuhle stu a já vynechám taky tak. Tak, my jsme vyhráli o 4 vlastně čísla, o 4 body, kolo začíná. Takže má poslední život a my se budeme muset snažit, aby jsme ho porazili si na tahu. Tak když jsme na tahu, tak já tam hodím třeba toho lukostřelce ze 6 body. Jo, jak už jsem na to vysvětloval, čím větší číslo nebo čím víc bodů, tak vlastně vyhráváte. A my se budete muset snažit buď, když máte vlastně takovou kartu, kterou resetujete nebo zničíte tu kartičku, tak ona mu půjde vlastně do té obálky tady. A když bude mít vlastně tohohle člověka, ženskou, prostě nějakýho vojáka se srdíčkem, tak ho může získat zpátky nebo si může vybrat úplně jinou kartu. Tak, my si můžeme vybrat kartu, dívejte, já vám to ukážu, jestli to půjde teda. Jo, jo, vidíte, vlastně my jsme umřeli, nebo vlastně jsme první kolo dodělali a ty karty, co vlastně dáte na tu svou plochu, tak oni pak po konci kola půjdou do toho balíčku. A vy, když získáte tu ženskou nebo toho bojovníka s tím srdíčkem, tak si pak můžete něco tady vybrat. Tak já si třeba vyberu tohohle chlapíka. Že zatím teda vedem. Nemám ještě nějaký to štěstí, ale zatím vedeme. A dívejte se na to, jo. Teď si vybral desítku a já přemýšlím, že bych možná to ukončil. On by teda získal asi kartu, protože tady má docela dost silné karty. Tak já přemýšlím, že to taky ukončím, ať on vyhraje a pokusíme se ho porazit až teď. Tak a je to 1-1. On získal sice kartu, protože vyhrál, ale doufám, že nebude mít nějakou dobrou kartu, doufám, že bude mít blbou. A je. To je zlý, to se mi vůbec nelíbí. Tak to jsem radši měl hrát. Ale máme 5 z 5, tak uvidíme, no, jak to bude. Tak, máme dvojnásobek, 16 teda, jak jsem říkal předtím, že můžeme získat. Jenom, ne, nedej bože, teď jsem to chtěl říct, aby nám tam nedal mrazivou tu kartu, takže vypadá to asi, že prohráme, lidičky. Já teď si vlastně vynechat tah nemůžu, protože mám jenom jeden život poslední. Takže teď se jenom modlit, aby jsme porazili. Ale on má 4 karty, takže vypadá, že ho neporazíme. Tak jedině kdyby nám semka dal všechny s nožema a měl by docela málo karet, nebo spíš bodu. No.
Máme 24, zatím teda vedem, ale no, zatím se ještě bojím, no. No tak vidíte, vyhráli prostě oni, no, tak boha, my ho snad neporazíme. Takže já to zkusím ještě jednou, třeba ho porazíme, rychle to zrychlíme. Hejdem. Začíná to bude tvůj protivník, tak ať začíná. Tak, tady tohle dáme pryč, to si necháme. Tohle by dal taky pryč a pokusíme se ho teda porazit. Tak ať začíná. Tak, dívejte se na to. Teď nám jsem hodil kartu. Tak, já vám ukážu. Vlastně s tím dřevěným panáčkem to můžeme vzít, jo. A je to paráda, můžeme dostat další dvě karty a tady taky další dvě karty. Takže to se mi začíná trošku líbit. Tak, co bychom tam hodili? Meč. Škoda, že už si toho panáčka vlastně dřevěného nemůžeme vzít, jo. To je taková loutka právě, a když tam hodíte, tak si pak z vašich karet, co jste sem hodili, si můžete vytáhnout zpět nějakou tu kartu a já jsem si právě, nebo on, kterou nám vlastně hodí na to políčko, tak si pak můžem právě vzít buď jeho, nebo tu svoji kartičku. Ještě se radovat nebudem, protože nemáme to ještě vyhraný a zatím teda o jeden bod vedl. Ale určitě karty nějaký dobrý bude mít. No, teď si to zdvojnásobí všechno, takže má 26. Takže to je taky docela dost pěkný. Přemýšlím, jestli mám ještě hrát nebo končit, ale já to zkusím, budeme hrát. Takže asi celou hru nebudeme moc použít zase to našeho krále, to tu hlavní kartu. A když to tak použil, tak to bychom mohli asi vzít my. Buď mu dáme body a získáme dvě karty. A nebo bych mohl použít ani tohle z toho, ale proč ne? Vlastně, můžeme to tam hodit. Jenom aby neměl déšť, jo, to by bylo v pytli, protože by mě to ubralo docela dost. A vlastně bodu. 32. Máme 4, on má taky 4. A já tam hodím. Tenhle ten druhý, škoda, že máme ten stejný jeden, ten jednu tu kartu stejnou, protože bychom měli dvojnásobek vlastně, takže bychom mohli dostat vlastně asi 24. Tak, ale to nevadí, teď dostaneme další. Máme 43. Takže že bychom ho možná, doufám, porazili. Tak, já mu tam hodím tu kartu a my získáme další. Sice tvůj protivník vynechal tak. No, to je pěkný, on vynechal tak, ale moment. Budeme z toho se spočítat. My máme 43 plus 3 je 46. To bylo docela dost málo. Přemýšlím, že mu tam nahážu vlastně ty karty, my získáme další dvě. A co bychom udělali, že bych to ukončil, on dostane další jednu kartu a já mám vlastně docela dost karet, takže doufám, že to vyhráme teďka my. Ne, on si vytáhne kartu. Takže to je trošku zlý, to já jsem nečekal. A jak vidíte, tak on nám tu kartu vzal, jo. Takže to bylo ono, jak jsem vám říkal vlastně, že nám může vzít kartu, no. Takže já si teď nemůžu uzdravit kartičku, že bych si ji vzal. A je. Vzal nám další. Oh, teď nám zbývají poslední dvě karty. Tak modlit se jenom, aby neměl obě dvě všechny ty stejný, že by nám vlastně tu kartu odstranil. Oh. Vynecháváš tak, no vynechávám, no co máš teď jako poslední. Tak, a dívejte se, my jsme vyhráli. Kolo začíná.
Ale co je blbý? Jo, já mám jednu kartu vlastně, protože jsem vyhrál. Takže my jsme vyhráli konečně. Sice to trvá docela dost dlouho, nebo to trvalo dlouho, než jsme ho porazili, ale získali jsme kartu. Takže aspoň to. A my se můžeme jít podívat vlastně na další úkol. Já se omlouvám, že mi to tady dlouho trvalo, že jsem je hnedka vlastně nezabil, nebo spíš nezabil, co tady melu. Že jsem ho neporazil hnedka. Bylo to docela dost těžký, nemáme pořádné karty. A my vlastně půjdeme na druhou mapu, jak vidíte. Takže budeme muset jít sem. Something even more important happened in Vizima. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her at the Emperor's command and Yennefer's behest. Tak. Tak už pomalu budeme vlastně ve druhém městě a tady už to pomalinku začíná být docela dost těžký. Za to načítání. Tak jak vidíte, tak už jsme ve druhém městě Velen, severní Temerie. Tak vidíte ty oběšence vlastně v rány na hlavách, jo. Některé v rány už je sežrali, jak vidíte, jenom kosti. Jo, až na špičkách, dívejte se na to. Tam má půlku jenom těla vlastně, ten, který je úplně na vrchu. Úplně celý je rozežraný. Co bych vám vlastně řekl, že tady, v tomhle městě, už to bude teda dost těžký. A nejen to, ale bude tady strašně moc, strašně, ježišmarja, já jsem chtěl vystoupit z koně. Vystoupit ze sedla, vystoupit, nemůžu. Bych musel z auta. Strašně hodně moc úkolů, jo. Ta mapa je strašně moc veliká. Ale zase co je fajn, že si tady vlastně v téhle mapě docela dost užijem. A nejen to, budou tady dost těžké úkoly. A to jsem možná už říkal, ale vlastně dostaneme dost hodně velký zkušenosti. Bude tady pár příšer, který my vůbec vlastně teďka neuděláme, protože to bude docela dost dlouho trvat, než my získáme vlastně nějaký ten vyšší level, protože na ty příšerky vůbec nebudeme mít. Budou vlastně silnější než my, jo. Můžeme si teďka vybrat buď udělat vlastně hlavní úkol, anebo udělat vedlejší úkoly. A já bych šel na ty vedlejší, abych vám je ukázal. A pak jsme vlastně začali s těma hlavníma úkolama. Aspoň budeme mít vlastně všechno vybraný, budeme mít všechno pozbíraný. Jo, odhalí se nám vlastně celá mapa, myslím, těch cest vlastně, jo, který jsme, nebo kterým vlastně vyhledáme. Tak pak budeme moct vlastně ty úkoly hlavní dělat úplně jednoduše, nebudeme tam muset prostě nějak utíkat, jenom se teleportujeme ohledně těch značek, co vlastně pozbíráme. Takže nejlepší udělat prvně ty vedlejší úkoly, ale jak uvidíte teď, bude tady strašně moc těch úkolů, jo. Nejen z tohle, tak bude to teďka docela dost nadlouho, až vlastně budeme mít ty vedlejší úkoly hotový. No, se mi zase zastavuje ten kuň. Tady je díra, to mě bylo jasný, že on neskočí dolů. Já si to uložím, jak jsem říkal, F5, když zmáčknete. Tak, tady jsou takový malý potvůrky. Ještě nemáme vůbec vlastně pořádný level, takže dáme si život. To spíš život. A brnění vlastně, aby nám neubili žíly tady, protože my moc ty životy nemáme. To stojí docela dost peněz, takže budeme muset jenom hledat a dávat si pozor, aby na nás moc neutočili, nebo spíš
aby nám nějak moc neublížovali. Máme rovnou vlastně trhlu, tu vezmeme a máme tady vlastně jeskyni, tak já tam půjdu a něco vám tam ukážu, pokud to bude vlastně ta jeskyně, kterou já chci. Takže zmáčkněm tab, vezmeme si tu loučinu, aby jsme mohli vlastně vidět ve tmě. Existuje tady láhemčka, kterou si časem vytvoříte, nebo možná když najdete nějaký ty, jak bych to řekl, jo, tu trávu, nebo když najdeme vlastně nějakou tu alchymii, aby si to vytvoříte, tak budete moct vlastně si udělat svou láhvičku, abyste viděli vlastně ve tmě, jo. Ono je to většinou na pár minut, myslím, že 5-10 minut to trvá vlastně, že vidíte ve tmě a pak vlastně to zasne a jak kdybyste prostě zavřeli oči nebo viděli normálně jak to, jak vidíte teď. To mi ublížil hlavní ten stíňák tady. Podívejte, kolik životů mě to ublížilo. Jo, je to docela dost těžký. Hraje nám tady pěkná písnička. Tak si pozbíráme to, co jsme chtěli vlastně ohledně ty alchymie. Je dobrý vlastně, když je pozabijete, tak vám ukáže vlastně ty vnitřnosti, co z nich vypadlo. A vy z toho děláte vlastně tu alchymii, jo, že si vytváříte vlastně léky nebo lektvary. Já si dám život, ježiš, přeskočil mě nějak hlas, já jsem si dal život. Hej, máme rovnou truhlu, myslím, že na vrchu je taky jedna truhla. Jo, je tady truhla, vidím ju. Když vyskočíte nahoru, tak samozřejmě, že vlastně ta loučna se vlastně schová, takže zasnete to světlo, takže nevidíte, tady máte druhou truhlu, pěkně zamaskovaná. Takže tady docela dost dlouho, tak je to totálně prohnilý, jo, celý, tady jsou nějaké obleky, tady někdo musel dřív být. Tak, co by tady ještě mohlo novýho být? Asi už nic, jak to vypadá. Není to teda ta jeskyně, co jsem chtěl, ale já vám to nějak vysvětlím, že když půjdete do nějaké jeskyně, a uvidíte tam prostě cestu, jo, na mapě, uvidíte třeba například, jak, když vám ukážu třeba tady, jo, vypadá, že to je cesta, tak tady vypadá ta jeskyně nebo ta skála naprasknutá, tak vezmete nůž, nebo spíš meč, ne nůž, a normálně do toho seknete a vlastně to rozbijete jak obyčejný dveře, jo, a tam budete mít tajnou místnost. Já tu loučinu už nepotřebuju, asi vezmu vlastně kuši a vlastně vedlejší jeden úkol, aby jsme měli mít hotovej. Takže kam jsme mohli vlastně zase jít, takže asi sem. Já vůbec nevím, co to je za úkol, ale to vůbec nevadí, hlavně, že my ho uděláme. Jo, někdy kůň vlastně dojde na takové místo, že vy na něho nemůžete prostě naskočit, tak je to docela dost blbý. Tady pod sebou máme piráty, takže si dávejte bacha, na vás nezautočijou. A když jo, tak je prostě normálně zabijte. Podíváme se, jestli máme nějaké zkušenosti. Je, moment, já se zmáčknu něco jiného. Jo, máme 4 zkušenosti, takže to je paráda. Já jsem si slíbil, nebo já jsem vám slíbil vlastně, že bych si vylepšil zbraň, takže nám to vyšlo akorát. My nemáme vlastně žádné body, takže to máme úplně vylepšený. Poškozený rychlým úderem je o 25 vyšší, získ adrenalinu. Takže to je paráda, takže to máme vylepšený. A jdeme na to, jdeme na ten hlavní, vedlejší úkol. A nám tady bijou vlci, nebo psi, nejde skoro vůbec poznat. Tak, jestli si myslím, kam jdem vlastně na ten vedlejší úkol, co to je. Tak to si myslím, že bych nezvládl. Protože tam, tady budou vlastně, jak bych to řekl, no vypadá to, že to bude mono. Takže si nemyslím, budou tady takový ještěři, který když vás seknou vlastně, že vám ublíží, tak mají vlastně v sobě jed, jo.
a vám to docela ublíží dost. Takže nevím, jestli to zvládneme, aby jsme nějak zabili. Endriační váleční. No a má i level vlastně 11. Takže od nich pryč, my na to nemáme, my můžeme mít level 3, to se mrkneme, podíváme se. Úroveň 3, takže běžte od toho pryč, protože stačí jedna rána a vy jste mrtví. Takže to vůbec nemá jako smysl útočit. Takže na to se vyprdneme. Mohli bychom udělat něco jiného, co vlastně zvládneme. Uvidíme no, podíváme se na to, co to vlastně je za úkol. Zkusíme se podívat, jestli to poznáme, co to je. Místo označený hráč a vlastní značka. Teď vidíte vlastně, že to není ani označený, jo, je tam jenom otazník. Takže my si to vlastně sami musíme odhalit, jo, ten úkol vedlejší. Tak, tady máme koně. Nevím, jestli můžu nasednout, protože vypadá to, že se tam zase sekl, nebo já nevím, co dělá. Kam zase šel teď? To je hrozně s tím koněm, fakt, já bych si vytvořil radši svýho, kdyby to šlo. Ale to by bylo zmutovaný prase s kobylou, tyjo, tak to radši vytvářet svýho koně nebudu. A i kdyby to šlo, vlastně, tak by se na to fakt vykašlal. No, jako nám spadne dolů, takže to je úplně zbytečný. Tak, jdeme na to. Tady bude vlastně další úl. Těch příšerek, ale my nemáme na to vlastně ty granáty nebo ty petardy a aby jsme to mohli vlastně podpálit, jo. Tak. Jo, jsou docela dost silné, vidíte, mají úroveň 6 a když je vlastně to číslo zelený, tak normálně ty příšerky porazíme, oni tak těžky nejsou, oni nám tolik neublíží, ale jak je to červený, to je jejich číslo. Tak běžte od toho pryč, protože to nemá fakt smysl, aby jsme vůbec utočili na ty příšerky nebo ani na ty lidi, jo. Já říkám, jedna rána, jednu ránu vám daj, abyste mrtví. Takže, jak říkám, úplně zbytečný, pojďte pryč, tady to nemá vůbec cenu. A já si myslím, že když půjdeme tady rovně, že tu bude úkol ohledně nějakých těch vojáků, pokud jdeme dobře, moment. No, úkol máme tady, ale můžu to zkusit tady proběhnout vlastně tím koněm. Tak já si ho zavolám. Tak já tě volám, tak pojď ke mně, tyjo, to je blbej kuň, fakt já bych si to normálně vyměnil. Buď je hluchý, nebo já nevím. Tak já se pokusím teda najít tu cestu, vypadá to, že tady to není. Aha. Tak já na to prdím, já to hledat nebudu. Jenom co je tady tohle, co tady je nějaký ten, aha. Takže je, my jsme šli celou dobu špatně, tady je cesta, já si myslím, že jdem dobře. Tady taky nic. Tak nic, já vidím jenom hrát, že se blížíme k hradu. Tak moment. Podíváme se, co máme, co bychom mohli dát vlastně pryč. Tady ta zbraně je lepší. Podíváme se, co bychom mohli vlastně dát pryč. Tak, nic jiného tady není. Tak, slezu dolů. Zastav, počkej. Zdravím, a taky, ukaž mi své zboží. Tak kolik máš 160? To já ti všechno teda ale prodat nemůžu, protože ty mi tolik ani nedáš. Víte se na to, 4 koruny to stojí, jo. Má to vůbec smysl tohle co sbírat, když mám tady 18 kilo. Vlastně v nějakém baťohu. Jo, to vůbec nemá smysl tady sbírat. Sice máme nějaký peníze, ale zátěžek svině za prvé. A za druhé, kdybychom si to chtěli koupit znovu, tak dívejte se 58, jo. To mě taky štve u té hry tady vlastně. To by měli trošku vymyslet jinak. Jo, samozřejmě, že obchodníci to takhle dělají, jo, že koupí něco levnějc a prodají to taky dráž, ale my bychom se taky museli nějak vydělat. Až budeme ve třetím městě, no, tak tam budeme mít trošku větší prachy, třeba 1000 korun za nějaký úkol, jo, takže to bude úplně něco jiného. Tam si vyděláme strašně moc peněz, ale nevím teďka, aby to nebylo
nebylo udělané tak, že peníze budeme dostávat dost, ale když si půjdeme něco koupit, tak to taky bude stát hodně, hodně peněz, jo, takže aby to nebylo takhle, no. Ježíš, moment, já jsem myslel, že jsme ve vlastním inventáři, jestli to přečtu. Tak. Tak já už jdu vlastně na ten vedlejší úkol. Takže skoro jsme, vlastně my jsme nic nekoupili, my jsme to jenom prodali. Jeet. To je hrozně s tím koněm, tyjo, to je. To zvláštní aj barva, jak se teďka stmívá, slunko zalézá vlastně pryč, tak nedocela dost špatně vidět, úplně to slunko spítí do očí, ale není to krásný, není to krása náhodou, když vidíte, jak to krásně zalízá, jo, zbolí ho fakt z toho oči, ale udělali, tohle udělali taky krásně, to slunko, jak vylízá vlastně ven. Tady mě, aha, už vím, co to je. Tak. Já se pomalu s váma tady loučím. Sice jsme toho moc neudělali. Ale v příštím úkolu vlastně neboli spíš misi, my jsme se pokusili udělat co nejvíc. Tak, mějte se pěkně, děkuji, že sledujete tohle to moje video, nebo všechny videa. Děkuju za vaše odběry, komentáře a palce. Ještě jednou mějte se pěkně a příště u dalšího videa. Ahoj.